Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u dalšího pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme buď karty na prodej, nebo karty z mé osobní sbírky. A právě to tu dneska máme, mé největší srdcové sbírky, a vlastně moji první a asi myslím, že druhou sbírku, kterou jsem začal, nevím ještě, jestli tam nebyl Jordan Eberle, a podíváme se na pár přírůstků do mých sbírek Aleše Hemského a Ryana Smise. Aleš Hemského už sbírám opravdu okrajově, nicméně to první hráč, kterého jsem vlastně začal sbírat po tom, co jsem se vrátil v roce 2010 ke sběratelství. Fandil jsem mu, líbil se mi už od juniorů a pak ho draftoval Edmonton a tím to bylo vyřešeno. No a Ryan Smith, to je prostě ikona klubu, takže to je také srdcová záležitost a na to se soustředím stále. A tam vždycky pomalinku se sbírávám nějaké starší karty nebo nějaké paralelky. Tak jdem se mrknout na toho Aleše. Takže u obou hráčů mi chybí ještě stále spousta řadovek. Teď už je větší možnost si sehnat vlastně přes Absolut, dřív k tomu tak nebylo, takže jsem bral třeba karty hlavně z Ameriky a tam už se to nevyplatí ty řadové karty brát za větší částky, jo, protože to nedostanete na těch 5-10 korun, co je na Absolutu. Takže to doplním přes Absolut, nicméně tu Aleše Hemského za Dallas na Series 15-16. A to nemám, myslím, ještě jedinou kartu. A tady na Aperdeck Exclusive, a tohle jsou 16-17, tuším, 16-17 Series 1 a Aperdeck Exclusive Limit 86, těsně vedle, zde 100. No tady už mám, tuším, řadovku, Silver Foil, i tu Speckled nebo Rainbow, no to každý rok mění, takže tohle je čtvrtá do duhy, že tam mám radost. A pak tu mám už teda jenom za Edmonton, mám tu nějaké duplikáty, tady Pinnacle Artist's Proof, to jsou Pinnacle právě 10-11, a tady vlastně vidíte ten štempl, jak kdyby Artist Proof na těch 90-kových kartách, to bylo hodně populární v tom roce, jak s tím přišly Paniny, tak se to podle mě tolik nechytlo, nicméně podle mě to furt vzácná paralelka, která jedna na ten box, a tuhle už mám, takže tohle půjde do nabídky. Jakmile jsem viděl za dobrou cenu Aleše, tak jsem ho i vzal. A to se dá říct i o těchto dvou kartách, to máme od Pacifiku. A to jsou zajímavé paralelky, nevím, jestli jsem úplně jako není to úplně duha, jak bych si představoval. To jsou Pacific Heads Up 2003-4 a je to paralelka Hobby LTD v limitaci do 299, tato je 160 a ta je 27. A jediný rozdíl oproti řadovce je tady ten pruh, jak můžete vidět na tom světle, což není úplně ideální paralelní efekt, ale prostě to tak bylo a jednu si nechám a druhá půjde do nabídky. Tak, Pacifiky určitě uměly lepší paralelky. Pak tady mám jeden insert a to je Anniversary z SP Authentic 2004-2005 v limitaci do 1994. Vlastně ze začátku kariéry, první sezóna byla 2002-2003. A nevím, jestli tohle je teda 3-4 možná, když přijít. A dostane se i na rookie kartu, konkrétně rookie Stars, je to vlastně rookie ze série SPX 2002-2003. Řekl bych, že ta fotka je z nějakého photoshootu, nemá tady číslo. A je to jersey limitovaná do 999. Pěkný kousek dresu, a vidíte, jestli to vidíte, to zkusím nějak nasvítit. Ale je to takový vystouplý ten dres, je to vlastně tenká karta a v tom je vystoupla ta memorabilie. Jo, tak je to přímo ten dres z toho photoshootu, jo. Že to není hraný dres, ale je to přímo z toho photoshootu, co absolvují nováčci před sezónou. Takže tady takovéhle rozšíření, jak jsem říkal, toho Aleše beru, co mi padne do oka. Pokusím se na Absolutu spíš teďka dohnat nějaký karty, řadové karty, které mi chybí. A teď se dostáváme teda k Ryanovi. Tohle je paralelka Silver z Parkour 2001-2, je vlastně taková, jsme to mohli otvírat, vlastně jsem na tom vytáhl jsem na tom Jaromíra Jagra,
se tuším do soutěže minulý rok na Black Friday, jsou limitované do 500 a jsou takhle stříbrný a díval jsem se, nemám ještě ani řadovku, má to pěkný takový parkus pozadí, moc se mi to líbí a to je právě problém u Ryana, že jdu po těch paralelkách a pak mi kolikrát chybí řadovka. A tady se mi stalo, že jsem neměl, že jsem omylem koupil duplikát téhle karty, pak jsem nevěděl, jestli ho, protože byl za super cenu, tak jsem nevěděl, jestli ho nechat na checkoutu na prodeji a poslal jsem si ho domů. Je tady takový flíček, ale je to vlastně, jak se stává občas u OPG, tak tyhle vintage jsme vlastně teďka nedávno otvírali, tyhle papírový, tohle je greenback do 199. A oni ty papíry prostě mají takovýhle vady, jo, kolikrát. Tohle třeba neznačíme, jednou to vypadalo, myslím, že měli rookie kartu Johnnyho Gaudreaua a tam to vypadalo, kdyby někdo měl jako v ruce klobásu a pak vzal do ruky tu kartu, tak to jsme jako vyřadili, tam to byl velký flek, ale to tady tenhle typ toho papíru to občas má na sobě, můžete to u opičí vidět. Takže tady bude k dispozici, pak tu mám jednu memorabiny ze série Flare Hot Prospects, tohle jsme otvírali myslím v nějakém Goldbreaku. A tohle jersey, no paralelka vlastně, Authentic jersey do stovky, 42. zesta. A poslední paralelka, ze které mám největší radost, z Pacifiku, nedávno jsme si ukazovali Premier Date Dimitri z jiné série. A to byl jeden z těch nejvzácnějších paralel, vlastně byla jedna na Hobbybox. Špatně se schánějí. Tato série je z těch vlastně, tyhle Paramount 2000 je z těch, která je v dobrém stavu asi kvůli tomu papíru a těm bílým hranám oproti jiným Pacifikům, nicméně i tak se špatně schání. A tohle bude moje asi čtvrtá paralelka z té série, mám už Hollow Gold, Emerald a Cooper, tuším. Nemám řadovou kartu, takže to musím sehnat. A tady tyhle horší již mám, takže to mám radost. 44. z 50. Takže to by byl showtel, ukázali jsme si zase něco ze sbírky, doufám, že se vám to líbilo. My si dáme soutěž, jako v každém videu, opět budeme soutěžit tento měsíc o box Clearcut. Je v tom vlastně jedna podepsaná karta v magnetickém obalu. A už jsem teďka zavedl nový trend, že vám tu otázku, na kterou se vás zeptám, nechám projet na displeji, a či to pořádně přečtete a nemusíte poslouchat přesně, co vám říkám. A takže teď si dáme naší soutěžní otázku. A právě když odpovíte na otázku v komentářích a budete naším odběratelem, získáváte jeden hlas do závěrečného losování. Z každého videa za měsíc prosinec můžete získat jeden hlas. Teďka běží akce, že vlastně co den to video. Takže být odběratelem, odpovídat na dotazy. A já se budu těšit na vaše odpovědi a názory. A budu se na vás těšit i na webu. A zase zítra. Mějte se krásně. Ahoj.